Čaué, vítejte u třetího dílu projektu Alhambra. V dnešním díle uvidíte hlavně, jak budeme nasazovat motor na silent bloky a budeme připojovat hadice, elektřinu, sání a tak dále, aby prostě tenhle motor byl schopný provozu a v dnešním díle byste měli vidět i první start. Možná ještě, když nám zbyde čas, uvidíme, tak uvidíte celou kompletaci a první test drive. Tak jo, máte se na co těšit. Zkus narovnat tu šedou trupu. Tak, jak jste mohli vidět, tak motor jsme vyheverovali do původního místa. Tady to máme uchycený na silent blocích. Tady máme další. Tady takhle. No, černota, ale je to jedno. Tady to drží 4 šrouby. A je tam pašík. Teď vlastně co už zbývá, tak jenom elektrika, voda, a přívod paliva. A plyn. A samozřejmě ještě podtlaky, aby nám běhalo turbíčko. Jdem na to. No, tak mám všechno napojený, všechno teda, co je potřeba, aby se mohl zažehnout tenhle motor. Doufám, že mi tady nic nevyletí, je to úplně první start. Vy jak to uvidíte jako první na videu a buď to vyjde, anebo to selže. Ještě to radši jednou zkontroluju, ale mám napojenou baterku, startík, mám i altík, přívod paliva máme, mám napojený podtlaky. Tak doufám, že to vyjde. Takhle vám to natočím, abyste to viděli. A si vezmu klíčky. A jdu na to. Jo. Na co to vyjde.
trošku dýmu, ale to nám nevadí. Autíčko nám běží. Ty vole, to měl vindej. Tak jo, že já to jdu vtipnout. Píská nám tu teplota. Tak. Zkusíme ho znovu ještě. Turbák píská, takže super. Nádhera. Tak já to jdu teď kompletovat, aby to bylo komplet. Víme, že nám auto startuje, turbičko nám píská. Nádhera, tyjo, jsem spokojený. Tak, jenom taková menší kontrola, tady jsem si všimnul, že mi tady trochu teče olej, tady z toho, protože to není přitáhlý, ale jinak pecka. Pecka. Nažavili jsme, pár otočení a bum. Tak jo, auto už máme složený, je to komplet, auto už je provozu schopný, byl jsem to projet. Takhle, jak to vidíte, tak už tam mám airbox, baterku. Auto jede skvěle, brzdí to, jsem jako fakt z toho mile překvapený. A v příštím díle se můžete těšit hlavně na nějaký ten test drive a trošku si to auto projdem, nějaký informace o něm, co to vlastně je, jak se s tím jezdí a tak dále. A tohle to by bylo vše pro třetí díl. Pokud se vám tenhle díl líbil, určitě lajkujte. A uvidíme se příště. Tak jo, čau.